Petře, spíš? A teď už ne, když jsi mě zbudil. Promiň, já jenom, že se mi zdal hrozný sen. Normálně si představ, že jsem se ocitnul v roce 1981 na hraničním přechodu. To je docela zajímavý, povídej. No, trošku jsem se schrupnul, jo, protože tam byla velká fronta. A najednou z ničeho nic mi na okno zaklepal takovej hnusnej, oplzlej celník. Co je? Celní a pasová kontrola. Ukažte mi vaše doklady, devizový příslip, výjezdní doložku. Co to je? Tak vy to nevíte? Okamžitě z vozidla! Ven! Komu týkáte? Otevřete mi zavazadlový prostor a jdeme na vyšetřovnu! Tak já mám říct nebo otevři prostor, nebo... Otevři prostor a zavři hubu! Jdeme! Jdeme! Prosím vás, a ty slipy si snad slíkat nemusím, ne? Shadow 6 budete dělat, co vám budu říkat já? Slipy dolů! No, v tom jsem se naštěstí probudil. To musel být člověče hrozný hnusák. Přesně, ještě měl takový divný hlas. Jaký? Takový zvláštně přiškrcený. Hele, já si ještě trošku schrupnu, jo, abych ten hrozný zážitek zaspal. No, dáchni si, já si taky ještě zdřímnu, jenom si skočím na malou. To je lepší kvapeníčko, viď?